Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte. Nakloněná zámecká zeď se opravuje. Radniční věž je zpřístupněna turistům. Marie Kovářová, olympionička Londýna 1948. A na závěr fotbal Vyškov Otrokovice. Zeď u zámecké zahrady se naklání a je již nějakou dobu staticky zajištěna dřevěnými podpěrami. Vychýlení, které je směrem k zámku, je odpadky zdi až po její vrchní část okolo 14 cm. Nyní došlo na její opravu a tím i uzavření hlavního vchodu do zahrady. A začalo to být statisticky nebezpečné. My jsme tam udělali průzkum a firma, která to dělala, nám řekla, že je nutno zeď okamžitě nějakým způsobem renovovat, opravit. Ta zeď a její nejbližší okolí má statut staveniště, takže ten vstup přes ten hlavní portál do zámecké zahrady bude po toto období do konce září uzavřen. Nicméně, aby se tou zahradou mohlo procházet a byla dál pro návštěvníky, tak se otevře brána z té ulice od Kauflandu nebo od Zoukoutku. Ta bude po dobu oprav otevřena. Podle odborníků šlo jen o otázku času, kdy se zeď začne vychylovat. Pravda ale je, že tu stála více jak 100 let a až ty poslední začaly být pro zeď fatální. Sešlo se totiž několik jevů, které si vyžadují opravu nakloněné zdi. Jednak je to samozřejmě poměrně úzké a nízké základy, pak je to špatné podloží a v neposlední řadě i ty zásahy v minulých letech, které se v té zámecké zdi prováděly. Opravu zdi vysoutěžila brněnská firma Mitrenga za částku 1 900 000 korun. Práce potrvají až do konce měsíce září. Opravu však nepotřebuje jen samotná zeď, ale také přilehlý dům, takzvané Čonkovo. My tu zámeckou zahradu jsme opravili zevnitř, teď tady opravujeme i zvenku a vlastně ta zámecká zeď, která bezprostředně přilehá k tomu domku, se od ní začala odklánět, odtrhávat, takže jsme teda v situaci, kdy budeme opravovat nejen tu zeď, ale i ten dům. Objekt Čonkovo byl původně určen samozřejmě k bydlení, my jsme potom obyvatelům toho domu dali jiné náhradní bydlení, ten dům využijeme pro zázemí té zámecké zahrady, to znamená, budou tam uloženy stroje, zařízení, které tu zahradu spravují, o kterou se starají a má tam být i veřejná toaleta. Ta pánská, dámská pro návštěvníky zámecké zahrady a pro ty, kteří se budou zúčastnit koncertu, které se v té zámecké zahradě pořádají. Vyškovská radniční věž je jasnou dominantou Vyškova a jako taková láká i turisty. Do letošních prázdnin však měli až na několik významných dnů v roce smůlu. Nikdo, kdo se chtěl na radniční věž podívat a zhlédnout, tak panorama Vyškova z ptačí perspektivy se toho nedočkal. Úřední šiml totiž řechtal při každém pokusu o zpřístupnění radniční věže. Mě už se spoustu lidí ptalo na to, proč jsme kdysi radniční věž odmítli otevřít a teď bez problémů otvíráme. Samozřejmě v té době, kdy někteří lidé přicházeli, že by chtěli provozovat radniční věž, tak ty podmínky tomu nebyly takto uspůsobeny. Byla tam určitá právní nejistota. My dneska jsme si všechno prostě ujasnili a rozhodli jsme se jako vedení města být do malého rizika, které tím vzniká, jít. Nutno přiznat, že jsou i bezpečnostní důvody, proč věž doposud přístupná nebyla a ty s jejím otevřením nezmizely. Po naší republice je však mnoho věží, na které přístup je a zdaleka nejsou v tak dobrém stavu jako ta naše. Do její rekonstrukce a bezpečnostních prvků se již investovaly miliony. Možná i tato skutečnost vyškovské zastupitele přesvědčila o umožnění přístupu turistům na radniční věž a to na zkušební dobu dvou prázdninových měsíců. O turistický provoz radniční věže se stará Zoopark Vyškov, jehož ředitel myšlenku otevření věže pro veřejnost dotáhl až do současného stavu, který turisty jistě těší. Byl to tvrdý boj, ale zase ne boj v tým pravým slova smyslu. Když jsem se dozvěděl, že do radniční věže a schvalovali jsme se dalo 2,5 milionu za opravu radniční věže, tak mi připadalo nesmyslný, že na radniční věž nemůžou lidi. Tak my do toho dáme peníze, ty peníze dáme proto, aby tam mohli chodit návštěvníci, ale potom je tam nepustíme, protože hrozí nějaký fiktivní nebezpečí. A neřku to, že jsem taky když jsem měl malé děti a dneska, když mám velké, někam jdeme se podívat do světa nebo u nás po republice, tak všude věže fungují, všude se věže otvírají, teď se posledně otvírala v Blansku, v Voskovicích, prostě všude se snaží ty lidi na ty věže hrnout, kde je o to obrovský zájem a ten Vyškov byl také mrtvý. Byl to boj, ale vybojovali jsme ho zase. Věž je nyní otevřena každý den od 10 dopoledne do 17:30 večer. Skupinky maximálně 20 osob se každou půl hodinu můžou dostat na ochoz věže a zpět za symbolické vstupné maximálně 30 korun. Věž je uzavřena pouze v den konání svatebních obřadů, protože trasa na věž vede prostorem, kde se řadí svatební hosté. Jinak je radniční věž otevřena i o víkendech a svátcích. Ředitel zooparku Kachlík má vizi, že tato atrakce může mít vliv i na podnikání a turismus ve Vyškově. Není to jenom o té návštěvě té věže, protože ty představy jsou mnohem větší. Když přitáhneme lidi na věž, bude nám po náměstí chodit hromadu lidí. Když bude chodit hromadu lidí po náměstí, budou mít restaurace k jeho občerstvovat cukrárny. Když půjdou lidi přes zámeckou zahradu na radniční věž, staví se určitě v muzeu, kde se budou dělat velice zajímavé výstavy a můžeme to propojit. Po cestě máme hřbitovní kapli. Prostě já chci, aby jsme z Vyškova udělali turistické ráj, to je moja představa.
Zatím v rámci nerealizovaného nápadu je, že dinovláček, který se pohybuje Vyškovem pouze do dinoparku a zpět, by mohl svoji trasu rozšířit i o zastávku právě na Vyškovském náměstí s prohlídkou radniční věže a vyhlídkou z ní. Myslím si, že v letošním roce určitě ne, protože k tomu by asi bylo potřeba povolení změny trasy jízdy a všeho. Co bude příští rok, to ještě neschopné úplně říct, ale možná k tomu taky jde. Uvidíme tedy až po zhodnocení dvouměsíčního provozu, jestli se otevření věže osvědčilo či nikoli. Pokud by se ale podařilo odstranit problémy, které s jejím provozem souvisejí, a příští léto turistům nabídnout již plnohodnotný zážitek pohledu z radniční věže, tak by to mohl být další kamínek do turistické skládačky. Návštěvníci města by se u nás tak mohli zdržet déle, než jen na vyhrazený čas pro zoopark a dinopark. Podle mě, jestliže chceme přitáhnout lidi na Vyškovské náměstí, jakože chceme, tak toto je jeden z těch způsobů, jak to udělat. Na konci června jsme vás v našem vysílání informovali o otevření naučné stezky v Lulči. O její vybudování se zasloužila obec Luleč a středisko Junáka ve Vyškově. Skauti, kteří stezku vypracovávali, nezapomněli ani na významné osobnosti Lulečska. Kromě kulturních osobností tam je taky osobnost sportovní a je to paní Marie Kovářová, která se dnes jmenuje Ďurovičová. No a tak oni jsme chtěli při té naučné stezce jednu tabuli taky věnovat. Marie Kovářová, česká sportovní gymnastka, získala v roce 1948 na letních olympijských hrách v Londýně zlatou medaili v soutěži družstev žen. Ze zlata se radovalo celé družstvo našich sportovních gymnastek ve složení Zdeňka Honsová, Miloslava Misáková, Věra Ružičková, Božena Srncová, Milena Millerová, Zdeňka Veřmířovská, Olga Šilhánová a Marie Kovářová. Já bydlím číslo 1, čili do Sokolovny, pár kroků to bylo. Takže, a sestru jsem měla starší, takže myslím, že tak od 4 let už jsem se tam batolila, překážela samozřejmě. No ale nicméně mělo to něco do sebe, protože člověk, když se to naučí, víte, tak malej, tak pak se to najde. Tato čilá dáma nám prozradila, jak se jí podařilo takového úspěchu dosáhnout. Musí k tomu být přece jenom trošku nějaký dispozice, to je fakt. A pak víte co, píle, dřina a zadarmo. Olympijské hry v Londýně neprovázela jen radost ze zlaté medaile, ale i smutná událost, která zasáhla celé družstvo. Bylo jich 9, ale z londýnských her se vrátilo jen 8 děvčat. Eliška Misáková na olympiádu, aniž to věděla, odjížděla už jakoby nemocná, měla obrnu a během té olympiády musela ležet v nemocnici a v průběhu toho cvičení našeho družstva sportovních gymnastek zemřela. Při předávání medailí naše gymnastky plakaly. Nebyly to ovšem slzy štěstí, jak si mysleli diváci, ale smutku. Zlatá medaile byla Elišce Misákové udělena in memoriam. Marie Ďurovičová Kovářová, energická dáma plná života, oslavila letos v květnu 84. narozeniny. Ani po 80. se pohybu nevzdala. Pracuje na zahradě a v zimě lyžuje. Víte, ta základní tělesná výchova, to je moc. Škoda, že to upadlo nebo upadá, nevím jak dalece, ale co se nenaučíte v tom raném dětství, nedožene se to. Autoři naučné stezky pamatovali i na další významné osobnosti, jejichž osudy jsou spjaty z obcí Luleč. Mezi ně jistě patří amatérský archeolog Vavřín Travěnec, český filozof a pedagog profesor Josef Tvrdý, hudební skladatel a klavírista Antonín Wiedermann, profesor Pražské konzervatoře Jan Bedřich Krajs, nadučitel a varhaník František Balcárek a také lidový básník Antonín Travěnec. Po vydařeném pohárovém utkání čekal v neděli Vyškovské Ačko úvodní zápas divizního ročníku s nepříjemnou Viktorií Otrokovice. Viktorka dobře kombinuje, je důrazná a rychlá. Přesto první půlhodina zápasu patřila jednoznačně vyškovským fotbalistům. V útoku pro zranění nahradil Ličku Krpáček a hrál výborně. Domácí si vytvořili několik nebezpečných situací před hostující bránkou, zvláště množství rohových kopů, ovšem ke gólu naše snaha nevedla. Hosté trpělivě bránili a pak udeřili. Po rychlém breaku se ujali ve 30. minutě vedení. Inkasovaná branka domácí psychicky poznamenala a hráči vypadli z tempa. Do konce poločasu se již nic nepodařilo. Trenér Horvát v šatně hráče povzbudil a na hřišti to byl opět dobrý výkon. Na vyrovnání se nemuselo dlouho čekat, po akci hraděl Pala Krpáček, posledně jmenovaný, srovnal skóre. V
těchto chvílích to byl velmi zajímavý zápas, kdy oba týmy hrály o vítězství. Míč se přesouval rychle z jedné strany na druhou a tempo bylo na začátek sezóny velmi slušné. A přesto, že byl mokrý trávník po vydatném dešti, technika byla také dobrá. Lepší však byli stále hráči v modrém. Hosté udělali několik chyb v obraně a jedné z nich využil opět Kropáček a po individuální akci mazácky poslal domácí do vedení. Poté hosté otevřeli hru a dávali najevo, že tento výsledek se jim nelíbí. Sadili vše na útok a hráli vabank. Domácí měli příležitosti otevřenou obranu strestat, bohužel nestalo se. Ke konci hosté ještě přidali a takto poslední minuty před domácí brankou hořelo. Přesto se hráči i fanoušci dočkali závěrečného hvizdu rozhodčího a připsali jsme si tak první 3 body za zcela zasloužené vítězství. Městské kulturní středisko a pivovar Vyškov pro vás připravili letní kino v areálu pivovaru. Promítání začíná vždy ve 20.30. Začínáme 5. srpna spolu s Piráty z Karibiku na vlnách Podivna. 6. srpna vás čeká dobrodružství s Harry Potterem, Relikvie smrti 2. část. 7. srpna se bude promítat film Tetro, 8. srpna Pařba v Bangkoku, 9. srpna Rychle a zběsile 5, Králova řeč pak 10. srpna, Občanský průkaz 11. srpna a 12. srpna film Paul. V případě nepříznivého počasí se promítání přesouvá do kina Sokolský dům. Knihovna Karla Dvořáčka vás zve na tyto akce. Visa Art, občanské sdružení umělců Bohumínska, představuje výstavu Obohacování. Opravdová krása člověka obohacuje, i když ji každý vnímá jinak. Výstavu si můžete prohlédnout do konce srpna v prostorách knihovny. Od 8. srpna do 27. září se ve 2. podlaží knihovny můžete vydat po stopách profesora Aloise Musila u Majovské pouštní zámky. Město Vyškov a městské kulturní středisko vás srdečně zvou na Vyškovskou pouť 2011. 13. srpna od 20 hodin v areálu Vyškovského pivovaru si nenechte ujít pouťovou taneční zábavu. K tanci a poslechu zahraje Panorama Vyškov. 14. srpna vás čeká bohatý program na Masarykově náměstí. Nebude chybět vystoupení šermířské skupiny Armet, Klebetníčku a Trnky, ani koncerty kapel různých žánrů. V areálu pivovaru pak od 18 hodin začíná afterparty. Hraje kapela Q-Styl z Prostějova. Nebude chybět občerstvení a vyškovské pivo. Od 2. července do 30. srpna, od úterý do pátku od 8 do 12 a od 13 do 16.30 a o víkendech od 13 do 17 hodin probíhá výstava v Bučovickém muzeu s názvem Krása z ohně zrozená. Na této výstavě můžete zhlédnout keramiku Bučovicka od Habánské až po současnost.